A to ještě jedno lízínko, moc hodné. Tak uvidíme, jestli k nám ještě přijde znova Týna. Tak Týnko, běž zase na místo. Týnka si občas dělá, co chce. Daleko poslušnější je samice. Líza, je vidět, že to lízu baví daleko víc než Týnku. Tak, je tam zase, veď mimino. Tak, šikovná. Tak, na druhou. Tak, šikovná. A když nám tam Týnka ještě vydrží, tak nám ještě chytá proužky. Tak zase dáme ty do vody, šup, do vody. Ja. To je problém, když opravdu nemá co dělat, když si přijde pro to mlíko v zásadě, když chce, tak to pak takhle dopadá. Tak Týnko, a ty teďka bude si hlídat. Mano, Týno. Šikovná. Mně to připadá, že Mano v záru čeká, takže když občas přehodíme a Týna nechytí, tak Mano si ten kroužek vezme, skočí s ním do vody, tam si s ním chvilku hraje. Tak uvidíme. Jo, většinou to tak funguje. Chvilku se tím aspoň zabaví. Je zajímavé, že když ji hodíme třeba do bazénu balón, tak ji to moc nebaví. Dostává různý barely.